Město Přibyslav plánuje výstavbu nového chodníku a přechodu pro chodce v Keškově, aby zlepšilo bezpečnost místních obyvatel a náštěvníků. Keškov je jednou z našich místních částí, která má zhruba 200 obyvatel a my v tuhle chvíli připravujeme tady takovou souhrnou projektovou dokumentaci, respektive jsou to dvě projektové dokumentace. jedním tím řešením je vybudování chodníků směrem na Hesov, kde zužují občany především v letním období traktory, které naváží do bioplinky kukuřici. Dneska ty stroje bohužel jsou obrovské, jezdí nemalou rychlostí, takže, takže se chceme vyvarovat nějaké dopravní nehodě. A druhou poměrně uh, akcí, kterou považujeme za úspěch, je vybudování uh, přechodu pro na silnici 1 lomeno 19. Město Přibyslav v minulosti opakovaně žádalo o možnost řízení přechodu na silnici 1 lomeno 19. Bohužel dlouho nebyly v povolovacím procesu úspěšní. Až v loňském roce se konečně podařilo žádost prolomit a v těchto místech právě se k autobusovým zastávkám by měl vzniknout přechod pro chodce, který umožní přejít chodcům bezpečně z jedné strany na druhou, měl by být na semafor, který zároveň, řekněme, zpomalí přijíždějící automobily, protože bychom byli rádi, aby tam byla nastavená právě ta rychlost 50 km v hodině pro sepnutí zelené. Pravdou je, že jak obec Keřkov, tak místní část Ronov jsou problematické v tom, že ta silnice první třídy je poměrně rovná, přehledná a ta vozidla mají tendenci jezdit poměrně vysokou rychlostí. Toto je významné a potřebné zlepšení, které ukazuje, že město se stará o své občany a chce zajistit jejich bezpečnost a pohodlí.